Máme tu nafitované nové kola na 14. Jdem driftovat? Počkej, ti na dveře. Kámo, je to pěkné k svině! Ty vole! Tam ji budem řezat, jo? Tam ji budem řezat. Vždycky na benzínku jsem přijížděl, jak bych byl Ferrari. To je reálně, když za kobercovku a řezal mě úplně jedno. Čus, máme tady čtvrtek. Máme tu nafitované nové kola na 14. Bude to totální masakr úplně. A jsou to ty limcáky, co jsem někteří je možná viděli, já jsem je už totiž trošku líkoval. A jsem teda teďka na garáži ještě, že jsem se tu zapomněl výkly. A teďka jsem byl vyložit krabice na limitky, na Zetko, už nám došly, na čeho bude první teďka posílat. Jo, taky poznatek. Když je to předobjednávka, tak to vždycky trvá. Mám tam píšem čas, který to bude trvat. A ještě to sledujte, protože teďka spousta lidí píše třeba, že ještě jim to nedošlo a tak, ale je to vlastně tím, že to byla předobjednávka. Znamená, to vyrábíme jenom vyloženě pro ty lidi, kteří si to objednali. Mijunko, fujky. Jsem vytáhl Miju, tak bylo pešťastné, že jsem s ním autem. Takže vždycky tam píšem čas, za jak dlouho to začneme odesílat. Ta tyto Zetko bylo 3 týdny od ukončení předprodeje. A tak no, jinak na garáži je 92 a S14, na které už se začalo makat a vyměnili jsme tady ty hadičky, vypadá to hej 10 000krát líp. Prostě jak jsou v té černé barvě, tak je to mnohem lepší. Jinak asi nic moc. Fotili jsme včera tady s Pachotou soutěž o tenhle dílenský vozík, který podle mě v tuhle chvíli probíhá na mojem Instagramu. Jinak tenhle dílenský vozík v té verzi Carbon, a tady tak karbonový plně, tak je na AH Profi, je tam posledních 20 a je to za úplně bezkonkurenční cenu. A ještě když dáš kód, tak vlastně máš slevu. Takže jestli chceš, tak tam nabíhej, jestli tam ještě nějaké jsou. Takže pokud chceš, klidně tam koukni. Máme samozřejmě slevový kód, takže tam můžeš kouknout na všechny ty věci. A já teďka beru Miu a jedem se pát za našima. Pak jedeme ještě na kancel, pak jedeme se pát domů, protože tam dělou nějaké změny a prozradíme si možná ještě nějaké změny, které se budou dít dál. Takže let's go, Mio, jdeme. Tak, momentálně jsem na baráku, u nás doma. Je to tady jak po výbuchu, všude jsou tu věci, dveře a je to proto, že se tady dělou velké změny. Tár? Čau. Jak to jde? Dobře. Máte na to ještě nervy? Tak to víš, jo. Ty vole. Hej, tady doma to vypadalo tak, že tu to byly také dřeva, taťka tu kdysi dával dřeva, takové, to bylo po celé tady potom. No a my jsme s Honzou sem přišli, že ona chtěla vymalovat něco jenom, ne? Mm-hmm. A pak to začalo a to a tamto a ono a tamto sundat a tamto předělat a Honza má vyfocené, jak to tu vypadalo. My vám to sem teďka vložíme a uvidíte už teď tu obrovskou změnu, která se tu stala i tady. Já jsem tady, to šlo vlastně furt vidět, že to logo? Bude teďka možná ozvěna trochu. Já jsem kdysi, jsem byl mladý, a teď nejsem mladý samozřejmě, tak jsem tady měl horse feather z logo, úplně obrovské, ono bylo třeba odsaď, až pocaď, a bylo i na druhé straně. To už se jednou přemalovávalo, tady byla nějaká fialová, že Honzi? No, přesně. Tu byla, myslím. A i přesto šlo furt vidět to logo a toto jsem musel přemalovat několikrát, protože to tady prostě bylo takové, nevím, co to bylo za barvu, prostě taková hnusná fialová. Celé to vzniklo proto, že tady je lino. To lino, kolik říká nevče, že už máme? Polovina ledna. No ale minulého roku. Minulého roku, no. Kvůli tomu to celé vzniklo, protože vlastně však to je vlastně to samé, jak je tu, ne? Přesně. Tak tady to lino, které tady pokládal taťka, a na zbytek už neměl čas, tak tohle leželo od minulého ledna v obýváku. A nikdo se k tomu moc neměl a mi to nevadilo, to byl překážka pro psy, jsem tomu říkal. Jak my jsme se vlastně seznámili, hej? No na srazech, na driftech. A na benzínce potom jsme kecali, že? No a Honza, no tu já mám stavební firmu a to. A je úplně, kurva, mám projekt. My jsme vlastně se potkali, že? My kecali mrtě dlouho, když jsme se viděli na Librosu. No to, počkej, neskoro, to bylo do rána. No my budeme pak Honzu učit driftovat, to bude teprve sranda, ale už jsme to i zkoušeli a docela mu to šlo. Ale Honza se nabídl, že mě zachrání ze spásy. Všichni víme, jak to je, nemůžu o tom mluvit do videa, že samozřejmě, protože samozřejmě jenom čas se navíkli diva. Takže všichni víme, jak to je a Honza řekl, že mě zachrání z toho, že to tady dá dokupy.
A hned jak se to tu dodělá, tak se vrhneme na speciální projekt, který já jsem u nikoho neviděl ještě naživo, nikdy, a vzniklo to z úplně zase totálního hecu. A už na to máme, vlastně všechno, krom té hlavní věci už máme, že? Ty stojky a tam ty ostatní všechny věci. Nebude to tady na baráku, ale bude to na kanclech, bude to totální hrot. Možná s tím bychom pak mohli spojit nějakou soutěž nebo něco, jak jsme se bavili, že bychom mohli něco udělat. A to budeme stejně robit až tak podle mě leden, ne? Něco takového, leden únor. Budeme tam rekonstruovat a dělat věc, kterou všichni máme jako sen a máme ji a známe ji z internetu a z Instagramu. Sice nebude úplně tak jako obrovská, ale bude to dobré, si myslím. Trošku jsme to osekali, protože jsme tam chtěli už vybourávat pár stěn a dělat nějaké věci, ale tím, že je to starý barak, tak jsme si říkali, že to hrotit radši nebudem. Takže v lednu určitě budeme točit solo video vyloženě o tom, protože to bude hrot. Musíme sehnat ještě tu věc, no. Týpek nám furt nebere telefon. A musí to být určitá jedna typizovaná věc, protože... Docela zásadní. To bude sranda, já se na to fest těším. A myslím, že se to bude líbit i vám všem, protože se díky tomu i zlepší videa a bude to o dost víc hec. No, takže tady se to dodělá. Teďka jsme zrovna diskutovali, tady kdysi byl bar. Tady bylo umyvadlo a tady byl bar, ten už tu není. A bavíme se i o té klenbě, která tady je. Že Honza říkal, že to, ty říkal tak 10 roků zpátky, že? No, tak 10-15 roků to bylo taky píče, no. Ty vole, no. A teď bych to nejradši zbořil. A tak starý barák, no co? Počkej. A, další projekt, kurva. Víš, jak by to dopadlo, vole? No? By byli všichni nadšení. To už bychom v lednu, všichni? No. To už bychom v lednu nedělali tam ten projekt. To ne. No, takže viděli jste fotku, jak to vypadalo. Teď to tu vypadá už trošičku jinak a bude to tu vypadat moc hezky konečně, protože tohle byla část baráku, kterou jsme vůbec nehrotili a byla tady ještě úplně zpradávna. A teď to tu bude vypadat hezky. Takže tak. Jo, by the way. Už jsem to tady klukům dvakrát dojebal, jo, protože přišel jsem sem a Honza, hej, ty futra jsou namalované, jo, tak moc do toho, a já jsem šel a tuč, a hej, a celou mikinu jsem si úplně zajebal, pak se tady houpu a Honza mi říká, hej, nehoupej se na tom, vole, pojď tady do těch druhých dveří, říkám, tady je ta trubka, já se na ní chci houpat, no, co jsem neudělal, zase jsem jebl do těch futer, jsem šikovný chlapec. Jo, ten je lepší. Tomu ver, mladý, co ty? Dobré. Dobré, začí. Tak, co mladý funguje? Jasné, já to nemít, tak to můžu zavřít. Však to je pravá ruka. Ale bavili jsme se, že ti mladí už nejsou takoví. Nejsou, no. A tak na to, že má 20, tak si myslím... To bude 20 teprv? Mně tež je 22. A Honzovi je 24. My jsme ještě mladí ogáři všichni. A ty jsi mladý koupil nové auto, že jsme včera zjistili? No, koupil. A co, a rozhodce, že si ho necháš, anebo budeš prodávat? Nechám. Necháš si ho? A budeš si ho dělat, jo, celé ještě. A ty vlastně dělal teďka celolak, že? Celolak, vyvaření, komplet. A čeká tě ještě motor, nejspíš. Motor, napravy, a potom ty tuningové opravy. Mhm. Že když to schrnu, celý rok bude robit zadarmo. Hej, no, to jsme se bavili včera, bo mladý si koupil, co to máš? Opel Astra Coupe a už do toho nasypal strašně moc peněz a my jsme si včera úplně říkali, ty jsi blázen, že jsi to udělal. A pak vlastně jsem se zamyslel a říkám, hej mladý, my jsme vlastně udělali úplně to samé. Že? Jo. To prostě, jak máš první auto, tak prostě jsi tak nadšený, že do toho prostě dáš úplně všechno, všechny peníze, všechno do toho úplně dáš, všechny čas. A pak kurva zjistíš, že to prodáš ještě za míň, než to koupil a nasypal si do toho pětkrát víc, co z toho stalo to auto. Ale tak to je, no. Ty si musí projít každý. No, bohužel. A ty jsi nějaké první auto? Polo jsi měl? Ty, a to muselo letit jak... Musel ho za 55 a dal jsem do něho kýlu. To byla raketa. Fakt? Vždycky na benzínku jsem přijížděl jak mimo Ferrari. Tak ale pro každého je vždycky to první auto Ferrari. Já jsem měl ty vole Golfa 4, 1.4. No tak doufám, že to někdy uvidíme na srazu. Určitě. Příští rok na jaře. Já přijedu s tím Ty už nemáš to polo. Mám. Hovno. No fakt, mám ho ještě. Ty máš furt svoje první auto. Jako brzdy, jo? Ej, to mi napište do komentářů, jestli někdo z vás má své první auto ještě. Hej, já budu si otevřít, ho všimla, že jsem takého čouda, hej. No, jdu to zjistit, Relče nám donesla nějaké jídlo. Takže jdem se tam podívat. Tak zatím, hoj. Čus. Máme tady čas oběda. Já jsem vyrazil za klukama, protože dneska mám zase kancelářský den, klasicky.
nějak mi zlobí gimbal, snad to bude. No, takže já jsem prostě celý týden spal klasicky, volám mají 4-5 hodin. A včera jsem přišel domů, tak 10, což je u mě dost nezvyklé. A usl jsem o půlnoci a spal jsem do 10, ani budí mě nezbudil. Hej, mu tam hraje písnička jeho. Jo, to je Hanova písnička. Ale co tady máš za mlhu, ty vole? Ty to nevidíš ten mrak? Kamo, tady je takhle mrak. Nevím, jestli to je vidět na videu. Ty vole, tu je teplo. Hej, ještě, že se sem dala ta plachta. Jsem to říkal. No, hlavně tohle udělalo všechno, protože tady ty vrata jsou jenom plech a všude milion děr. Tak se tu dal polish zpátky. Han měl takovou kamionáckou plachtu, že? Nebo co to bylo? Tak se to tak jako zatěsnilo, protože tady jsou samozřejmě taky jenom plechové vrata, tak tady má jako sex svině. A naše Petry to tady živí, briketkama. Jsme chtěli koupat minulý, když jsme kupovali uhelné brikety, takovou druhou jakost, nebo co to bylo, a to byl masakr, to úplně celé svítilo. A máš do díru, Hane? Jsi prodlužoval ty kabely? Prodlužoval. A to bude tak dlouhé? Mhm. A to schováš někdy dovnitř do auta, ne? No, že to potáhneš zpátky do auta, ne? Ten svazek. Ne, tady tak to poprvé, tady tak to bude. Mhm. To bude omotané, to bude maličké, víš jak? Jo, vlastně jsme se bavili s Hanem, to omotáváme všecko tady tou páskou. To je taková lepicí páska, která se používá na omotávání kabelu. Vlastně takhle to potom vypadá. Takhle to potom vypadá. Vypadá to líp, zpevníš to celé a takové ty plastové návlaky, co na tom byly, už nebyly úplně tip-top na všech místech. A hlavně to chce fakt jako brutálně uklidit ten motorak, ať je to úplně čistě ulí linke. A ty jsi předělával tohle čidlo sem, jo? Protože jsi říkal, že bylo tady a vadilo s vodům, no, že? Tak tady budou svody, ještě komu to bude celé topit tady, tak já nechci, aby se to... A oblepíme to asi tou tepelnou tou, ne? Chtěl bych, no. Okay. Nevím, jestli máme ještě, já jsem použil podle všechno na 92, ale objednám z Rayshopu. Objednám z Rayshopu. I tahle páska je na Rayshopu, by the way. Hodíme vám když tak do popisku link. A samozřejmě tam platí furt slevový kód, takže když budete chtít, tak můžete se tam kuknout. Jdeme na to jídlo? Dali jsme si polívku, jsou v ní hřiby. Já nemám moc rád hřiby, no. Jako kdyby tam plavali jenom, to by to bylo to, bole. Ale tak, co už, dáme si. Holanďany všichni asi. Asi jo, no. Děkujeme. A víte co, já zkusím toho králika. Takže byla Holanděry králik. Já musím vždycky to lišit. Jo. Mhm. Den dobrý. Hlásím se momentálně z kanclu, ve které máme kosu jako svině, protože nemáme topení. Tady máme brikety, ale furt nemáme to topení. Mám tady už kotel a komín, protože ten komín tady na kancle úplně dojebany, to budeme dávat tady ten a musíme ten kotel s taťkou zapojit, tady udělat díru na komín, vytáhnout komín a pak si to musí dělat topení všude, bude sranda ještě, ale je tu zima, my jsme topili normálníma takovýma těma topeníma olejovýma, ale to se nedá, hej. To už je moc, tady těm, ale už je moc. No to se nedá, prostě už je to moc drahé všecko. Takže teďka se čekáme na pana topenáře a je tady úplně brutální bordel všude, protože se nic nestíhá, máme toho fakt jako mrdu. A jsem s Mariánkem domluvený, že příští týden tady budeme uklízet, protože to je tady fakt úplně totálně jak po výbuchu úplně. A ve skladu taky to samé. Takže se to všecko musí tady dát dokupy, pouklízet, pourovnávat. Budeme objednovat nějaké regaly z Aha Profi, ještě sem asi rohový jeden. Tady bude stůl pracovní, tady to dáme pryč, i když je to boží, je to velké, ale prostě neleze se to tu. A budeme to teda do kupy, no. Ale já jdu teďka, panda mi dovezla samolepky vyřezané, tak jdu teďka nařezat. A tak to vypadá, že nařežeš, už je finál. A můžeme, ať vám to můžeme naskladnit. Jinak panda má taky spoustu stickerek, které si dořezávala nějaké k sobě. Takže když budete chtít, klidně koukněte i k ní. A má tam toho taky dost. Takže já jdu řezat. Grilovačka! Po víkendu máme grilovačku dneska. A Han tady plení Markovi oběd. Bo svačinu. A Marek tady plení. Pane, když mu nedáš najíst. Co kecáš? Jsme dneska měli výborné papání, co jsme to měli? Holandský řízeček. Ne, ta polivka. Ta polivka, no, ta nebyla moc dobrá. Ohřaté je to lepší. Mamka je šikovná. Pani Marková, jste šikovná. Jinak dneska už si dáváme asi chill. Kapoťák tady dotáčí ještě nějaké záběry.
z motorky od Valentina Rossiho, co je Diego Stendila. A přijede dneska Dave z Librosu a kluci a budem gazdit. Jo, jinak tady máme, nevím, jsem to ukázal ve výkli, svítící logo Xbox. Když jsme byli na tom Xbox meetingu, tak, nebo festivalu, tak nám to tam podarovali kluci. Kluci a Oli, tak. Čus, máme tady neděli. Já jsem včera nedělal nic. V pátek tu byl Dave z Librosu, tak jsme pojezdili Assetto. A včera já jsem byl po tom týdnu úplně tak zničený, že jsem spal úplně brutálně dlouho. Dneska jsem spal úplně brutálně dlouho. A už to bylo asi moc, no. Jak jsem prostě jel teďka třeba 14 dní v kuse, úplně nesmysly. Ale dneska je celkem teplo, no už ne, ale bylo 10 stupňů. My jsme byli u rodičů, aby jsme se znali co najíst. A teďka si jdem umýt auto, jdu si do kanclu pro nějaké soubory na grafiku. A budu dneska ještě makat. Budu makat z gauče, protože se mi nechce jít v kanclu. Takže tak, ale můžeme si skočit pár na garáž, řeknu tam nějaké updaty, ať vidíte. A pojedeme sumit to auto. Musím najít akorát kartu, kterou tam u nás na mítce, taká karta, tu si nabiješ a jezdíš tam. Takže jdu pohledat kartu a pojedeme se pár na garáž. Hej, jinak se mi stalo přes týden úplný fuck up. Stalo se mi to, že já jsem si půjčil od Hana 36 a jel jsem jenom z garáže na kancel. Vytáhl jsem klíče za zapalování, šel jsem na garáž, teda na kancel, natankoval jsem tam to topné dělo a šel jsem řezat samolepky, to jste viděli. Hej, já blbec, jsem si nechal ty klíče od Hanové 36 tady v klokánce a já mám ve zvyku, že když řežu samolepky nebo lupkám, tak si strkám všechno do klokánky. No já jsem si strkal ten odpad do klokánky, pak jsem šel a vyhodil jsem ten odpad s těma klíčema do koše. Hej, já jsem 2 dny hledal ty klíče, jak magor, úplně všude. A pak mi to cvaklo, že možná jsem vyhodil tam. Dokonce jsem se hrabal i v popelnici před kanclem a pak i před barákem, jestli jsem se tam prostě nevyhodil. Takže to muselo vypadat docela vtipně. Ale naštěstí jsem je našel, takže je to v klidu. Ale Han myslel, že mě zabije, protože má jenom jeden klíček. No, proto jsem si na všechny klíčky svoje dal AirTagy a prostě, když ztratím klíč, tak najdu na mobilu a jsem vyřešený. Debil, já jsem na klíče fakt debil, extrémní. Každopádně, jedem teďka na garáž, protože jsem to už odbočil. Chtěl jsem sice první na myčku, ale zajdem na garáž, páme se tam. A potom pojedem umýt auto a potom pojedem makat ještě domů z gauče. Mám takový svůj rožek v gauči, na gauči, tam se vždycky schoulím, dám si tam noťas a pracuju tam ještě. Vítejte na garáži. Sakra. Chtěl jsem vám ukázat 14, jak jsme pokročili, ale je zvedla. Každopádně kabela už je hotová, Han už tam přidává brzdový válec a možná tento týden, jo, jsem zvědav, kolik zbyde šroubku z téhle krabice, a pak ještě z téhle krabice. Víte, jak to je, ne? Vždycky začneš dělat projekt, máš 200 šroubků a 30 jich zůstane. Takže uvidíme, kolik zůstane tady. Ale příští týden by se tam už měl dávat motor. A já jsem fakt zvědavý, jak to pojede. Brutálně moc jsem na to zvědavý. Bude to podle mě úplně banger. Každopádně dneska jsem si všiml, že tady mám krabice, ve kterých je schovaný Miller's Oils, protože holím úplně do všech aut a máme tam s klukama i pro vás domluvený kód, tuším 15% nebo 20%, teďka si nejsem plně jistý, na slevu, přímo na Miller's Oils, takže vám tady když tak dám odkaz a kód. Můžete si tam taky objednat nějaký dárek na Vánoce, ale dneska vyhlašuju tu soutěž, kolem 7, 8 jsem psal, tuším. Takže se vrhneme potom do vyhlášení soutěže, do které se vás zapojilo 10 000, což je masakr a já jsem zvědavý, jak to budu vybírat. Takže to si dneska ještě vyhlásíme. S14 jsme si ukázali, to jaký tady je chlívajs, jsme si ukázali. Takže jsme si natočili ten chlívec tady, musíme tady udělat vánoční úklid, protože tady toho je fakt úplně strašně moc všude. Jo, vy co si děláte teďka na weekly vlog, tak tenhle vozík a tenhle bořek a spousta věcí k tomu je teďka v soutěži na Aha Profi a u mě. Protože máme takovou tradici, děláme vánoční soutěž vždycky o vozík, takže jestli chcete, tak utíkejte na můj Instagram nebo Aha Profi Instagram a můžete se zapojit do soutěže o jednu z těchto věcí. Minule přijeli týpci,
a přijeli osobákem a dovezli jsme to do osobáku. Hej, nechápu, až se tam vešlo a dovezli to domů úplně celé rozsypané a museli to celé skládat, poslali mi fotku a to jako fakt nechceš, když se ti vysypou úplně všechny ty věci, protože samozřejmě ten vozík je plně vybavený. Jinak on byl v akci a kluci říkají, máme jich dost skladem. Měli tam na něho vlastně slevový kód, plus ještě naši slevový, teda měli tam slevu, plus slevový kód náš. A ty vozíky zmizly, už nejsou. Tohle je úplně poslední vozík v republice, který se dá teďka ještě dostat. On byl za super peníze a je kompletně vybavený, takže je to bomba. Ale jsou tam za podobnou cenovou relaci i jiné vozíky, takže tam klidně můžete kouknout, jestli budete chtít. Je to prostě úplně full vybavené. Takže tady jsme to zkontrolovali a jedem umýt auto. Jinak tam v pozadí si chilluje Lexus, nemám na něho brzdu. Je tady fakt dost Lexusářů a ty díly se relativně schání dobře, takže to není to nic hrozného, že by se nedali ty díly prostě tak za žádnou cenu sehnat, jak u nějakých rare aut, ale naopak u těch Lexusů se toho dá sehnat dost. Takže to není tak hrozné s dílama. Pokud jste viděli moje video s Lexusem, tak víte i kolik co stálo a budem to točit celou dobu, ať vidíte, že byť je to japonské auto, tak ty díly jsou cenově hodně podobné jako u třeba Bavoráku 46, 36 a tady těch aut. Takže tak, jsem na to zvědav v zimě. Je to těžké, ale bude to boží za mě. Moc se těším na první videjko na sněhu, to bude top. Tak, máme úspěšně umyto, já už jsem doma, tady nám hoří krb. Přes zimu to topíme hlavně v krbu, letos akorát topíme briketama, protože dřevo nebylo. Odi, ahoj, jak se máš? Ne, od letce je 16 roku, to je úplně hrot. To je úplně hrot a furt je, jak malé štěňátko. No, topíme letos briketama, protože jsme nevychytali dřevo. Ale sehnali jsme nějaké tvrdé, co fakt hoří dlouho, takže aspoň tak, no. Jinak, jak jsem vám říkal, tady mám ten svůj roh gauče, ve kterém se vždycky vyčiluju. Jsem noťas, tady tak. To schovám tady za gauč. Tady si sednu a mám tu přehled nad televizi, nad oknem, nad vším. Takže jdeme ještě dělat věci. What up? Máme tady pondělí, já jsem byl na kanclu. A máme 11 hodin, to znamená za chvilku je čas oběda. A vyral jsem za Haníkem. Vidím, že Hance tady zodpovědně zbavuje odpadu. A dneska je mega dobré počasí, je teplíčko. A jdem se pojat, co se tady děje. 92 je venku, to znamená, že se dělá na 14. Protože nemáme místo, tak jim musíme vždycky ráno se musí vytlačit ven. A pak se musí natlačit zase dovnitř. Sakra, tady tam nevidíme. Zdár? Zdár. Co je? Ty vypadáš, že jsi stával. Stával jsem. Jak se máš? 14 nastříkana? Mhm. Celá? Křídlo, nevím, mi nevyšla barva, ale tak je to bez křídla. Tak křídlo palto čert asi, ne? Oh, tu je horko. A jak se dí daří tady? Jediné, z čeho mám trošku obavy, je, že se nám zajebala, trošku pojistkovka vodou, ale snad to bude dobré, no. Naštěstí to nebylo tak, že by... Tam zachcela? Ne, tam právě, ne? Že zachcela a ta res, co už tam byla, tak jenom se posunula jako nahoru. Jo. Uvidíme, snad to bude dobré. No, já jsem tady byl včera, jsme se na to dívali. Jenom tak na skok a jdi tam dáme motor. Oj. Jo, a brzdovky vlastně musíme dát úplně nové, že? Mhm, říkám, že byly úplně v háji. Jednu stranu tady už mám, tady tuhle, které brzdí už je hotová. OK. Tady tam tu hlavní, tady tuhle. Jo, už to vidím. A brzdy na Lexu ještě nemáš, vlastně si říkal, že Marek doveze, že? Protože tam byl dojebaný třmen a museli jsme sehnat úplně nový. No úplně nový, jako Yeti, ale nový, to jsem vám říkal včera. A jak bude, tak už budou brzdy hotové a bude se rád vyjet. Můžeme ten bodykit tam dát. Mě dneska psal nějaký týpek na Instagramu a nabízal mi ty rozšíření, co má dom. Když si koupil Lexa a že už ho nemá a že nám je klidně pustí. Ale tak mi tam tyhle dávat asi nechcem, ne? Na winter pekáček. Hlavně máme ty kola takhle dofitované relativně a je to myslím si, že cajk. Takže to tam necháme, tak nebudeme to rozšiřovat do nesmyslu. What up? Hlasím se vám ze Zlína.
Protože už přes, tak mě, no měsíc to určitě, že? No třeba přes měsíc máme domluvený termín s Marianem na Kerku. Jdeme si dělat každý půl srdíčko a když se potkáme, tak se ho spojíme a budeme mít srdíčko. To bude cool. Ne, dělám si prdel, ale jdeme se kerovat. Uvidíte co a já se na to těším. Takže, let's go! Marianne, protože jsi mi to uvrtal. Nemáš zač. Jsme tady u Elis, ahoj Elis. Ahoj. V jejím tetovacím salonu. My jsme kecali, protože Marianne byl pro jídlo. Samozřejmě strašně zdravé jídlo. Tak ty jsi říkal, že tady už jsi od roku 2017. No. To je husté, to jsme založili i Foodbokem. To je stejný rok, jak našeho založení. A já jsem tady dneska vyrazil proto, protože mám na sobě fire tire triko a my jsme se Elis vymysleli, že ty plameny, co mám na zádech, tak jsme překreslili, máš to tu někde schované? Tady. Tak Elis překreslila ty plameny a vlastně vzali jsme to přímo z té grafiky z toho kola a budeme to dávat tady na moji chlupatou krásnou nohu. Akorát ji budu muset oholit, takže mi bude v zimě trošku zima. A to nevadí. A potom tady máme ještě moji oblíbenou manekine kokočku. A tu budeme dávat nejspíš tady na ruku, takže umřu. Ale jak to zvládnem? Pak si pamatuju na Mariana, který tady bude si tetovat taky plameny. Musím rychlej. No tak ty už máš parkery, tady Marian My Night Crush dokonce. Tady. Jinak to je vlastně taky náš brand, který máme. Máme jakoby Foodbokem a potom máme Night Crush a to je vlastně jakoby o lidech, kteří jezdí v noci autama prostě. A jenom se tak vozí a cruzujou si. To vzniklo úplně spontánně, no. A Marian mě uvrtal do toho, že půjdu první. Takže chce první vidět, jak budu trpět, takže... Já se natočím. Vám něco teď tak natočíme. Tak, my jdeme na to. Tam ji budeme řezat, jo? Tam ji budeme řezat. Ale tak hledu té ponožky, je to v pohodě, nebo to chceš výš? Můžeme třeba kousíček výš. Výš, dobře. Mám hrozně hubenou nohu, jak jinou chlupa to, jak medvěd. To bude bolet jak svině, kámo. Hle, ta bolen, nebudu tě lhát, to bolet bude. Ale kočku máme hotovou každopádně. Nebylo to tak hrozné. Jsem tam to bylo jako bodnutí nožem, ale jak to bylo fajn. A mám to 3D hlavně teďka v tuhle chvíli ještě. Takže kočka je ready. Teď dělám moje plameny, u kterých doufám, že nezemřu. A pak jde na řadu Marian. A prý bude tetovat přes koleno se. Takhle víc. Jdem to obtisknout? Jdem to obtisknout. Hej, to je srandu, že mám lesklou nohu. Co lesklou, jak mám. Nechlupatou. Je úplně, víš, co bych mohl si vyholit úplně celou nohu a nechat si jenom proužit chlupaty. Já jsem ti napísala to srdíčko, nechtěl. Já vím, no, ale to nevím, si byla úplně cesta. To mi pak to srdíčko mi vyrostou další chlupy a bude tam i další chlupy. Já jsem jako přes tady bych měl na takovou tu depilaci, jak to strhneš, kamo. Takový... Bolí to. No a teď si vem, chápeš, tyhle vlasy, to by byl úplně nesmysl. Ale to je úplně jedno. Je to jedno? Jak jsou dlouhé. Tam záleží, kolik jich máš. No tak. No, když má někdo chlupaté nohy i jako ženská, tak to pak bolí taky, víš? Já bych to bych nedal asi. A to no. Ti ale potom nějak neroste díl, že? Nebo jak to funguje? No, tak ono to trvá vlastně, jak dlouho má chlupek ten cyklus. Myslím, že 28 dní, než vyroste nový, takže... Jako to, 4 týdny. To trpíš jenom kvůli 4 týdnům? Já ne, já to nedělám. Já vím, ale jakože to lidi... Vlastně, jo. Tak to bych nedělal. Tak, ty jsi říkal, že chceš ten větší plamínek dopředu. Mm-hmm. Tu nejdelší čaru na hole. Přesně, ale tak jsi to vymyslel. Jo. Ty vole, tak... Pěkné, ne? O, já cítím, jak šáš na tu kost a vidím tam dlouhou čaru. Všechno je to jenom v hlavě. Mm-hmm. A ty jsi mi před chvilkou řekla, co? Že to bude bolet? No, právě. Ale vymysleli jsme skvělou kérku na příště. Nebudu ji ještě říkat, ale využijeme mojí jízvy a mojí češky. To bude bolet taky. Ale bude to fajn. Se úplně neklepeš. Ty se mi bojí. To jsou mě ale vtípky, Mariana. Jak by to bylo vtip, jo? Tak, kočka byla v pohodě, teďka jdeme začít tetovat plameny, které máme z toho designu Flame, jak jsem říkal, no Fire Tire teda. A budeme tetovat přes holeň a bude to asi bolet. Počkej, ty chci začít rovnou toho holení? Ty to si děláš se mě strandu, že? Ještě mít za sebou.
Ty, s promiňutím, ty pičo. To vypípá pak, vole. No, já vím, že to vypípá, ale... fakt, jako začneme tím nejhorším, jo? Jo. Mě nedělá, že to jako bolí. Začneme tím nejhorším. Jo. A nech se začít první trochu jinde, než to volem. Co se směješ? Ach jo. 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 To je fajn. Tak, to se spočte. To už je moment, jo? Skoro. Ja, teď ještě ne? No, to je reálně jdu za kobercovku a jde za mě úplně doma. Ale tak já to rozdělím na části. Ne, dobré, je. Ne, tak je ti do smíchu, až je to v klidu. Jo, je. Ale dokud se směješ, tak je to fajn. Čus, jo, jsem právě na garáž. A co tady nevidím? Oh, yeah. Han má nalakované auto. Ještě nemá kola samozřejmě, ale to se doladí. A vypadá to skvěle. Yes. Čo kameruješ? Buzere! Zdar. Čau. Kochám se, kámo, je to dobré jak svině. Kámo, je to pěkné jak svině. Ty vole. No ale vypadá to mega dobře. Já jsem to viděl, kámo, úplně z dálky, opět. Jo. Jo. Je to dobré jak svině, no. A křídlo budeš ještě trlakovat, jo? Jo. To ještě nevyšla barva. Nevyšla barva. Cool. Úplně to změnilo vibe toho auta, jak to je v jedné barvě prostě. A budeš to skládat potom na zem? Rozumně, ale. Rozumně? Takže 10. Ne, pěkné to je. Moc pěkné to je. No, parádička. A co se děje tady? Všude visí káble. Všude visí káble. Ale už se to blíží, dámy a páni. Už se to blíží! What up, zdravím tě. Máme tady středu. A je to trošku hektické, já jsem ani nenahrával nic z rána, protože od rána chystáme na jeden vánoční večírek pro jednoho klienta, co děláme. Zhruba pro 60 lidí asi. Takže to trošku větší, máme na to pronajatou takovou menší halu. A děláme tam catering, hudbu, světla, projekce, komplet personál, všechno úplně na klíč děláme. Takže je to docela divočina, ale bude to fajn. A teďka jedu na garáž, jedem na oběd a máme se rychlece na garáži a potom pokecáme ještě s klukama, protože je tu Jiřík, Emko i Pachota, tak se páme, co teďka oni kutí, protože chystáme nějaké nové věci, tak vám to trošku líknem. Jinak včera jsme streamovali a bylo to úplně skvělé. Myslel jsem, že budeme streamovat třeba hoďku, a nakonec jsme streamovali asi 3,5 a bylo to boží. Takže určitě budeme streamy opakovat. Mko vám tu hodí do popisku videa link na záznam. Ale bylo to fajn. Bylo to fajn. A bylo vás tam hodně a měl jsem z toho radost. Protože jsme si mega zajezdili. Jsme na obědě. Všichni pachotají guláš, nechápu nic. Mko burger. Já burger. Jiřík burger. Já mám jenom hranolku, jsem dostal. A Han, hej, Han splenil ten burger tak rychle, že on podle mě, kamo, ty máš takový ten otevřený krk, ne, že tam jsem nadval ten burger, kamo, on spadl dovnitř. Já to nechápu. Prostě my jsme ještě, já jsem ještě ani nezačal ten burger jíst a Han už, prý už se chystá na můj. A ten ti nedám. Mňam, mňam, mňam. Minule jsem měl pivovičko z koleček, teďka mám pivovičko z nakupního vozíku, protože si jedeme nakoupit zásoby na kancel. Ne, dělám si samozřejmě srandu. Máme to pro jednoho klienta na vánoční večírek, takže nakupujem. Jak ďábli. Jdem driftovat? Počkej, ti dám dveře. Tak, máme krásně 1 hodinu ráno a vyražím domů. Ještě musím dodělat pár kampaní. A potom jdu spát, protože ráno v 7 stáváme a od 7 stavíme ten vánoční večírek pro tu firmu, ve dvě to začíná. No a to je všechno. V pátek stavíme ty regály, to si ukážeme ještě, vlastně asi v dalším vyklíš. A v sobotu jedem vyklízet tu trať, kde budeme zimně jezdit a pak jedu na soukromý večírek, jeden hrát. Takže je to dost nabité
v neděli si dáme chill a pak příští týden už chystáme pro dalšího klienta. Máme takovou aktivaci na 7 dní, dlouhou, velkou a ještě do toho další dvě akce, ale bude to fajn. Takže jdem si na fuku, aspoň rychle vyspat. Vidíme se zítra. Zatím čau. Podávám krátké info, dneska máme ten firemní večírek. Děláme pro jednoho zákazníka. Kuba to tady trošku přepalil se světlama. Dar. Chtěl jsem jenom pár světel tady dát, ale nevyšlo to trošku, no. Bude to trošku větší. Máme tu takhle hlavy, tam je vánoční strom. Tady máme takové auta na ovládání, tam máme takovou speciální hru z Rakouska, co se tak háže a bojuje se o to, kdo vypije víc panáků. Tam máme virtuálku, tam máme Xbox, nahoře budou dva lasery, fotokoutek, fotbálek, catering a úplně všechno tady je ready už. Stavíme to od rána, jsme tady od 8 od rána a celé to tu chystáme, no. Takže tak, děláme to vlastně pro toho klienta úplně celé na klíč, to znamená, on řekl, že chce udělat vánoční večírek a my jsme to úplně kompletně všecko a my jsme to úplně všecko připravili. Do not hit my bitch, I might just hit his lil' quick.